Úctyhodné sté narozeniny oslavila na sklonku roku paní Marie Mráčková, která již několik let pobývá v domově pro seniory v Melešově. Dříve ale žila dlouhá léta v Litoměřicích a po opuštění vlastního domova také v místním penzionu u Trati. Odtud za ní také přijíždí nejvíce návštěv, sama totiž neměla děti a taky bohužel rodinných návštěv po skrovnu. O to více přivítala Marie Mráčková v den svých stých narozenin skutečnost, že ji přijeli popřát také vyslanci městského úřadu v Litoměřicích. Místostarosta Pavel Grund a vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renáta Jurková popřáli oslavenkyni k významnému jubileu vše nejlepší a hlavně pevné zdraví. Potěšila jistě i květina a dárkový balíček. K přání všeho dobrého se připojuje také regionální televize.